Pierre Brice odešel do věčných lovišť. Tak by alespoň o smrti mluvil on sám, jako náčelník Apačů na filmovém plátně. Zemřel v jedné z pařížských nemocnic. Je mě líto, že odešel Pierre, kterého jsem poznal jako nejen vynikajícího herce, ale člověka, který je oblíben přes 3 generace. Vinetuova duše musí jít. Brice pocházel ze staré šlechtické rodiny. Už v 16 vstoupil do cizinecké legie. Bojoval v Alžírsku a v Indočíně. Byl také modelem a ve filmu si zahrál už v roce 1954. Život mu ale změnil festival Berlinále o 8 let později. Když ho režisér Vinetuových příběhů uviděl, nechtěl o jiném herci slyšet. Je těžké uvěřit, že jsou tyto záběry už 50 let staré. Brice, který sám dělil život na období před Vinetuem a po něm, se stal idolem několika generací. Těžko byste u nás hledali dítě nebo dospělého, kteří o něm nikdy neslyšeli. Strašně jsem ho milovala, jako myslím Vinetua. A myslím, že ta postava, že to, co my vlastně po čem všichni toužíme, po jakési spravedlnosti, hrdosti, cti, tak já myslím, že on jako Winnetou prostě byl nositelem těchto hodnot. Nositel nejvyššího francouzského vyznamenání, řádu čestné legie, často navštěvoval naši zemi. 2krát byl hostem Trutnovského festivalu. Před 10 lety v Česku slavil narozeniny. Kostým Winnetua jsem oblékal rád, víte, je to kladný hrdina. Setkal se tu i s hercem Stanislavem Fischerem, který ho pro české diváky daboval. Brice naspíval několik desek, vydal i autobiografii. 11 snímků s hrdinou románů Karla Máje mu zajistilo nesmrtelnost ve světě filmu. Winnetou svůj úkol splnil. Příběhy o náčelníkovi Apačů v 60. letech pobláznily miliony lidí po celé Evropě a rozpoutaly vlnu šílenství po příbězích z divokého západu. A proto je teď s námi ve studiu Karolína Tomašková. Dobrý večer, Karolíno. Dobrý večer. Která ví, proč byl Winnetou tak úspěšný. Tak Karolíno, jak ten velký příběh, legendární příběh vůbec vznikl? Tak příběh z pera německého spisovatele Karla Máje se pokoušeli sfilmovat režiséři už několikrát, ale až v německo-jugoslávské koprodukci v roce 1962 se podařilo natočit skutečný evropský velkofilm. Snímek během prvních 12 měsíců vidělo přes 6 milionů Čechoslováků. Prodal se do 60 zemí světa, včetně Spojených států. Winnetou se u nás promítal v kuse celkem 19 týdnů a držel tak dlouhých 40 let rekord. Jednalo se v té době o nejdražší film v poválečného období. Stál 3,5 milionu západoněmeckých marek. Ve filmu se zahrálo 3500 komparzistů a 2000 koní a bylo nakoupeno 50 luků, přes 500 čípů a 50 tomahawků. Legendární western se z drtivé části odehrává na Plitvických jezerech na území bývalé Jugoslávie, dnes Chorvatska. V některých scénách ale můžete objevit i zákoutí měst Rijeky nebo Trogíru třeba. Do atmosféry májovek se ale nechte už teď vtáhnout následující reportáží. Stačí první tóny a v srdcích milionů lidí po celém světě se rozezní vzpomínka na dětství, vzpomínka na Apače a bledé tváře. Stýská se mi po dobách, když žil ještě náčelník Inčučuna a jasný den. I Winnetou jsem přišel, aby vzpomínal na starou slávu. Slavnou filmovou sérii odstartoval Poklad na Stříbrném jezeře. Winnetou se potkává s Old Shatterhandem, jeden druhému navzájem zachrání život a navždy je pak spojí pokrevní bratrství. K boji nedošlo. Byli střeleni do zad. Ne, k boji nedošlo. Byla to zákeřná vražda. Napětí, přestřelky, nebezpečí střídá romantika. Zápas s medvědem patří k nejnáročnějším scénám z filmu Winnetou, Rudý gentleman. Rybana. Já jsem Winnetou. Winnetou. Nerozlučná dvojice jde neustále po krku hamižným bělochům, ale štěstí v lásce ani jednomu z hrdinů není přáno. Překrásná Rybana si nebere udatného Winnetoua, ale kvůli zachování míru důstojníka. Určitě v něm poznáváte věhlasného modrookého Terence Hilla. Co to bylo? Je tady. Rybana to věděla. Kdo to je? Winnetou!
Májovce si také zahrál mladý Getz George, který se později proslavil jako komisař Šimansky. Tak na zdraví. Když se fanoušci dozvídají, že v posledním výstřelu má jejich hrdina zemřít, tak protestují a sepisují petice. Italský herec Rick Battaglia, který zemřel před 2 měsíci, se celoživotně potýkal s nenávistí dospělých, ale i těch nejmenších. A důvod? Zastřelil přece Vinetua. Můj bratře. Producenti se i přes nátlak veřejnosti rozhodli nechat po dramatické přestřelce Vinetua navždy odejít do věčných lovišť. Vinetu slyší v dálce, jak ho volá zvon. Málo kdo ví, že Vinetua má i Česko. Je mu 48 let, jmenuje se Vinetu Milenko a žije v Klášterci nad Ohří. Jeho otec byl velkým fanouškem právě náčelníka Apačů a proto svého syna po němu pojmenoval. A navíc není jediný, kdo se tímto nezvyklým jménem ve městě pyšní. Vinetu se totiž jmenuje i jeho 6letý vnuk. Vinetu s českým dokladem totožnosti. Žije v tomto panelovém domě v Klášterci se svou rodinou a zpráva o tom, že zemřel jeho filmový hrdina, ho zasáhla. Je to dost špatný, no, jako nečekal jsem to. Starší byl, no, je to škoda. Mohl tady ještě být. Nezvyklé jméno mu prý dal otec, který byl velkým fanouškem hrdiny z filmového plátna. Protože byl z 10 sourozenců, rodiče už nevěděli, jaké jméno vybrat. Koukali na film, že jo, tak se jim to líbilo, už nevěděli, co jméno, že jo. Tak mi dali tady to. Asi 2 nebo 3 měsíce jsem byl bez jména, no. Než museli napsat prezidentovi ještě tehdy, myslím, že byl Husák, o schválení. S nezvyklým jménem si prý v životě dost užil. Neustále musí ukazovat občanku a párkrát ho zachránilo před pokutou. Byla odpuštěna, protože třeba jich tam stálo 3-4, že jo, policajtů a teď si ukazovali občanku, tak se otočilo, že jo, bavili se o tady tom, kdo mi dal jméno a tadyhle to, že jo, tak zapomnělo se na pokutu a vrátili mi jako doklady a hlavně se ti nesplaší prej kůň. Pokračovatelem rodu bude tento 6letý klučina. Také on se jmenuje Vinetu. Martin Kočárek, Televize Nova.